Paní europoslankyně, můžete mi říct, jak to, že v Česku nemůžeme sehnat na dítě zdravotně nezávadné boty, ale pouze boty z jihovýchodní Asie? Můžete mě říct, kdy se to změní? Maminko, máte pravdu. Bohužel rodiče dávali přednost levným asijským botám a tak ti tradiční evropští výrobci kvalitní obuvy postupně zkrachovali a je tak málo, že už ty boty jsou drahé a jsou spíš jenom pro bohatší rodiče, ale stejně nejsou dostupné v dostatečném sortimentu. Už se ukázalo i po těch několika letech, že celá ta nová generace dětí má zdravotní důsledky, je to Baťova studie, a proto se tím problémem vážně zabývám. Bohužel čeští, ale i evropští kolegové poslanci si myslí, že když máme plné regály bot, že ten problém není. A tak dost záleží na vás, na rodičích, aby vás bylo slyšet dost hlasitě, protože jediným řešením, které já si myslím, že je možné, je zavedení povinné certifikace pro zdravotně nezávadnou dětskou obuv tak, aby všechny boty, ať už je vyrábí evropští nebo asijští výrobci, splňovaly určitá minimální standardy. Určitou první vlašťovkou je to, že paní komisařka Kuněvá vzala vážně tady ty mé apely a začala určité šetření v rámci členských států. Nicméně ta politická vůle je velmi závislá na poptávce voličů a tudíž maminky, tatínkové musí vás být slyšet. Začala se podepisovat petice, prosím, přihlašte se a podepište ji. Děkuju vám.